50, pravá 5 tyč, doleva 1 přes horizont, 40, pravá 1 a 82, levá 4 ostrá, 60, levá 4, doprava 4 plus dlouhá a 40, levá 5 mostek ostrá, 50, pravá 5 plus tyč, doleva 5 ostrá, 120, levá 4 ostrá přes horizont tyč a 150, pravá 1, do levá 4, 5, 50, levá 1, 100, pravá 1 přes horizont, 80, pravá 4, 140, pravá 3, do levá 5, kat, 70, pravá 3, doleva 6, doprava 6 málo, doleva 2, 70, levá 5 plus, kat, doprava 3 plus, doleva 2 a 70, levá 4, kat, doprava 5 plus, utáhne do 6, pravá 6, středem, 50, levá 6, kat, 60, levá 4, doprava 5 plus, 150, horizont, levá 1 dlouhá a 30 brzda, levá 8 ostrá tyč na hlavní a 250. A 250, levá 3, 100, pravá 3. 170, pravá 6 tyč, 120, levá 6 tyč, 50, levá 1 přes horizont hodí, pohlídej, 300, 5 plus, doprava 7 tyč, 80, levá 4 a 160, pravá 5 plus ostrá odboč středem, 71, levá 4 plus, 84, pravá 5 plus tyč, 120, pravá 5 plus tyč a 200. Levá 2, doprava 2 tyč, doleva 3, 60, pravá 3 plus tyč na horizont, 30 horizont vlevo a 60, pravá 6 tyče odboč, 70 horizont, 60, pravá 5 ostrá tyč, 153, levá 7 šotek, 50, levá 4 dlouhá, doprava 6 minus tyč, doleva 7, 70, pravá 4 za horizont a bude doleva 6 písek, doprava 7 středem mostek, 50, pravá 6 tyč, doleva 6, doprava 6 a 60, pravá 6 tyč, doleva 6, 80, levá 4, 3, doprava 3 přes horizont, doprava 6 plus, do, levá 3 plus dlouhá, do, pravá 2, do, levá 3, 5, za tyč a 30, levá 2 tyč, doprava 2 plus, 40, levá 5 plus tyč, do, pravá 4 dlouhá, 40, pravá 4 přes horizont, 60, pravá 3, dolevá 1, doprava 1, dolevá 2 a 30, levá 3, 4 tyče,
50, levá 3 přes horizont, doprava 5 plus dlouhá kolej, 50, levá 5 přes horizont, doprava 7 tyče a 101, levá 3, doprava 3 dlouhá utáhne do 5 přes horizont tyč, do levá 3 plus málo, do pravá 1 tyč a 54. Pravá 2 tyč, 60, pravá 3 tyč, 101, pravá 2 tyč, dolevá 5 plus tyč na horizont, 180, levá 5 tyč, 120, pravá 5 plus málo, 40, levá 2 málo, doprava 3 přes horizont hodí, hodí přes horizont pravá 3, 70, levá 1, doprava 3 tyč, dolevá 2 tyč a 60, levá 3 plus, doprava 4 plus, 30 horizont, 120, pravá 2 cíl, 30, levá 1.